Vítám vás Riden u nového videa. Máme tady event Robo Rumble. Opět s Richardem. Čau. A jdeme na to. Lidi, a pište do komentářů, třeba jaké komba jsou podle vás nejlepší na Robo Rumble. Já jsem si vzal spraka jako tak jako normálně a Richard si dá Gale, protože on má dobrou gadgetu na ten safe. Já hned zkusím. Mám? Už to nedostanu. Zkusím nabít učku. A tady ti se tam dostanou. A velký střílecí. Jedu dolů. Ale třeba ten megaboss ne. To už musím. Já mám takový damage. Ne? Já mám ty čtvrtbička. Já mám spíka na maxu. Díky. Tady jde hodně. A tady. Ty jsi šel za mě? Jo. Počkej, střílet tak různě, jo. Počkej se dílo, no. Co to bylo? Také rychlost. Já mám zrovna to větrné a zrovna ho někdo zabil, myslím, že ty. Tak, to byl pěkný hit. Jedem někomu gadget. Co jednoduše. Ok. Je pomoc. Tady další zkoušenka. Mě malem zabil ten stříleč. Je to do Jew. Jak se jmenuje? Já zkusím zabít, nevím jestli... Teď. Zabiju, dobré, zabil jsem ho. 3, 2, 1, teď. Já mám ještě 3 střely, tak, zkusím s Edgarem. Winner. Tolik pointů. Menší taky úplný. Ty máš kolik toho? Čeho? Toho. Jdeme na to. Lidi, jestli si můžete všimnout, tak ve hře to bude. Tak než to četlo. Lidi, jak si můžete všimnout, tak Richard má s Edgarem Sea of Brawl Stars. Zlatý podpisek. Stačíte. Ne. Jeden bije safe. Body shot. Musím nabít učko rychle. To by to vždycky nabíjí samo. Jo, já se tady postarám o tady tyhle střeleče. Já třeba, že si bude nechat třeba nabít účko. Však pana má nejlepší účko z nás. Jako ty. Vy máte podle mě oba dva, dobře. Já mám ti body shield, ale zabij mě, tady. Co si chceš? To je jedno, díky. A dívej, jak se mě nabíjí pomalu účko, vůbec. To jsou dva teď. Kde jo, dole. Jsem vykryl pár rán. Úplně k němu dej si účko pod sebe. Okay. A úplně. Teď. To je damage. Nice. To jsem to rozhodl, že si avkuje. Ona je nějak divně nakloněná. Mně se bude taky zdá. Bobo, oni tam byli dva snad. Už si dělala tvoji účku. Jo. Tady čvart.
Pozor. Teď se budeme zatáčet. Nakonec udělám. Já se dám posunout, ještě vyskočím. No, a mi dá časovečku. To dám. Tak lidi, že si to jde dobré. Charge hard hotová. No, takže si nešla škoda, ale podle mě budeme mít 8 bita. Šla by. Já ti dám budoucí. Dobré. Ty si jen třeba horek, já si vezmu bol. OK. No. Pozor, tady jdou 3. Jo, konečně teď někdo jde. Ne. Pau. Jak jsme se všichni sešli na tom středu najednou. Jdi nechám ručku. Ale úplně blíž k tomu robotovi a úplně. Máš mi ručku, protože Aha. lepší mít jistotu. To zvolil, on je červený. Útok. 3, 2, 1, teď. Já jsem čekal, že budu mít gadgety. Já se beru tady k toho. Tam budou ti červení a i zlatí potom. Jaký typ tady tom bude boss? Furt červený. Ještě ani nesmí. Nevadí. Tady mám hezký piník. Já taky. Ty vole, už červený. Mě zabil. Pozor se. Jo. Tak, zabijeme je. A já budu vyhledat, bude to moc. Tak. Ready. Tak jdeme do hry. Spike, double spike. Oh my god. Double spike. A to nebudeme moc dát play again. My taky nemám. On má gear. Já mám kupený jenom jeden. No, barva. Jak to myslíš? Já počkej, já možná mám coin, já teď nevím přesně. A nebo si klub za starní pointy. Klub pointy. Já jdu na vrch. Pozor, jdou tady 2. Jako fakt. Zatím heal 100. Po život. Safeu. Jdu tady, pozor, jdu tady ten střílec a ten možná vdechne. Dobré. Je červený. Útok, mega útok! Wow. Ten tak jako safeu nebude. Jo, nice. Mamučko. A teď rychle obraňat ten save. Aha, tady je hodně, 2 stříleči. Oba 2 kill. Tady ten velký, já se healnu o něho. Tak, hlavně zase to. Jsem ani jednoho netrefil, ale já se kempím na středu. Já mám učko. Pozor, jde tady zlatý. Golden. Však jo, já jsem to tady dal, mám 16 000.
Super. Teď bude chodit nejvíc. Chci ještě gadgetu. Pozor, jich tady nějakou 100% se. Jasně. Ty vole. Lidi Challenge Master. Můžu dát tohle event, že 2 spikes se nemůžou ubít. Back on the grind. Insane. Doufám, že budeme mít zase spajka. Jessie, nice, to je tež hodně dobrá na to. Já mám pocit, že to je ta sama. Měla nemá gold 2. Měla gold 1. A možná to pušla. Měla, myslím, že to je negir. To dítě. Jedu tady na střed. Oni už ale chodí nějak hodně rychle. To se fialový. Nejsou úplně normální. Jedu nahoru radši. Pozor, jdeme. To jako zkouší. Mám, myslím, u wavky 5 už půjde ten boss, nebo 6? Možná, nevím. Kolik šlo na začátku, na třeba na normálu? Kolik chodí u normálu? Ne. To je červený už tady chodí. A ne nahoře, rychle. A budu safeu. A jdi úplně k němu, ne tak. Nemám mučko. To je rychle, co jsem si budu střelit. 3, 2, 1. Teď, útok. Absolutní útok. Je za chvíli safe. Bose jsme zvládli v Insaneu a jdeme na střed. Jak mám učko. Je odlákám od nás. Ty dva. Ale pozor, ať dáváš. Nemohu rodit zmocný. Dobrý. Pozor, 10 000. Pozor, 3, 2, 1, teď. Můžu se kuhýlovat. Dáváš to? Jo. Tak to nejde. Aha. Dobře, ty. Tak si pomáhám. Domorče, chcípni. Jak chcípnu? Já tady hýlnu krásně. Hej, tak to jsem tady bude v Insane 1, jo. Nice. Pojď, Moderný. když mám Max Master, mě už to nepřečte nic. Oh my god. Já tady dám na začátek můj krásný piník. Velmi krásný. Mně se třeba hodně líbí. Tady jde. Domorodec. A pro mě je možná škoda, že z těch piníků nemůžu dávat víc. Tak jako jsem si představ, kdyby každý dával peníky. Několik. Teď už bude pod wave 5 ten boss. Asi taky myslím, že wave 5. Jo, já jsem nepočítal, pozor, tady ten domorodec už tady jde. Červený hovno. Já tady toho odlákám. Je tady. Wave 5. Jo, odlákám, kdy ještě Počkej. 3, 2, 1, teď. On chcípne už, pojď už. Tak lidi chcípl. Pozor, už tady jdou zlatí. Tak. Lidi rychle do té kuchy. Ne, já jsem chcípnul. Jo, lidi, kryli jsme ho. Nevím, jestli to úplně dáme. Já jsem se zastavnul. Budu dělat na chvilku body shield. Musím přihlednout. A tady toho velkého zabiju. Já už mám ani pomalinku gadgety.
Já si 18 sekund Já si lidi. beru tady ty, já si trochu jinou, seznam. Já jsem cípnul. Já body shield tomu. To nešlo. Ne! 3 sekundy do konce. My jsme to prohráli.